To nic nevidím ani. Budem? Můžem, dávno. Neboj se, nebudu tě obtěžovat, jestli to nebudeš chtít. Ale ty to nechceš, nebo jo? Ne, díky. Chutná? Bohu. Až po vás na houšku. To ne, po vás, madam. Tak už mě to jeďte. Já tedy ne. Pojedu, až pojede ona. Pováko, ale... Klídek, sklidni se. To žere jak jabko, ty vole. Ten medvěd. Tam se jděte. Může vrátit koule. Uhněte mi z cesty! Díky, kočko. To se vám povedlo, Simpsonové. Těm trestancům chyběl jediný den, ale teď budou mručit další rok. Dejte sem řidičák, ať vám ho roztrhám. Tak jo, zatraceně. Můžete sama, mám nemotorné prsty. Jak mě tady mohl vzít řidičák? Je to jako bych ztratila duši. Co jsi zas provedla? Mami, nechceš tam jet do parku divokých zvířat? Máš